na zdraví. Teďka za chvilku přijde, tak to s tebou dostaví, jo? A nezapomeneme podlévat i paní kuchařku. Kubičku! Ty maminky! Mezi příspěvky schovávám pravdu, že jsou věci, na které myslím víc než na malýho. S alkoholismem nemusíte bojovat sami. Pojďte spolu s námi najít odvahu. Spojme se na ženysodvahou.cz.